Ahoj, vítejte pod lupou, já jsem Káča a miluji skincare a dekorativku. Jsem zpátky s dalším skincare videem, opět v černém s no makeup makeupem, stále držím smutek za svůj bramborovo-salátový ksicht, protože jak já jsem zvládla přibrat během svátku, to se málo komu povede, podle mě, ale dneska jsem tady s... A já ještě teď, když to točím, nevím, jak tohle video pojmenuju. Jedná se totiž o spolupráci s Cosibelou, se kterýma já spolupracuju dlouho. A my jsme právě s Cosibelou teďko dali dohromady spolupráci zatím na 3 měsíce a bude se jednat o takovou školu aktivních látek, dá se to tak říct. Domluvili jsme se, že na leden, únor a březen jsem si vybrala produkty podle aktivních látek, o kterých chci točit. Na základě toho si dáme asi nějakou takovou jako edukativní část, aby jsme si řekli, co ty dané složky v té kosmetice dělají. Zároveň si představíme nějaký produkty, které ty dané složky obsahují. To znamená, pokud scháníte, já nevím, produkt s pupečníkem asijským, tak si tady řekneme o tom, co všechno pupečník asijský umí. A zároveň produkty, které jsou naformulované ideálně dobře s tou danou látkou. Teď mi přijde, že jsem to řekla hrozně složitě, ale určitě to v zápětí pochopíte. Dnešním tématem tohoto videa jsou ceramidy. Pojďme si ceramidy nejprve představit. Já jsem si tuto složku vybrala zejména proto, že je nepostradatelnou součástí naší pokožky. Ceramidy jsou totiž molekuly lipidů neboli tuků a jsou přirozenou součástí buněčných membrán. Ovšem s věkem jich postupně ubývá a po 40 se jejich produkce zastaví úplně. Lipidy neboli tuky mohou být kapalné či pevné, živočišného nebo rostlinného původu. Ceramidy jsou složené z esfingosinu a mastné kyseliny. Tvoří 50% naší kožní bariéry a jsou nezbytné k udržení správné hladiny kožní vlhkosti. Nedostatek ceramidů je spojen se suchou, svědící, podrážděnou a k poškození více náchylnou pokožkou. V kosmetickém průmyslu se ceramidy přidávají do výrobků pro suchou a citlivou pokožku, která je náchylná k nějakému mechanickému poškození, kdežto v léčivých mastích se zase přidávají do výrobků na dermatitidu, na ekzémy či psoriázu. Do pěstících produktů se přidává nejčastěji rostlinný ceramid, který je odvozený od slunečnicového oleje, je totiž nejlevnější a i přesto je velmi efektivní. Ceramidy podporují přirozenou ochranu bariéru pokožky a činí ji odolnější proti nepříznivým vlivům okolí. Tato bariéra brání například růstu škodlivých bakterií a následnému zanícení pokožky, taky ochraňuje před předčasným stárnutím a zachovává její přirozenou vlhkost. Ceramidy ovšem nejsou činiteli pro eliminaci již vzniklých vrásek, ovšem umí předcházet stárnutí pokožky. Ceramidy se považují za neproblematickou složku, která, dá se říct, je hypoalergenní. Samozřejmě alergii můžete mít na cokoliv, ale tím, že ceramidy tvoří velkou část naší pokožky, tak se považují za neproblematické a všeobecně velmi dobře snesitelné složky. Pro lepší pochopení toho, co jsou ceramidy, si je můžeme představit jako maltu, která drží jednotlivé buňky v pleti pohromadě. Ve chvíli, kdy produkce ceramidů ubývá, to znamená i ceramidy v pokožce ubývají, buňky nedrží tak dobře u sebe a v té kožní bariéře se vytvářejí takové trhlinky, které následně vypouští vláhu z pokožky ven, tudíž pleť neudržuje tak dobře hydrataci v pokožce. To znamená, že v důsledku nedostatku ceramidů můžete pociťovat suchou pokožku, dehydratovanou, svědivou, podrážděnou. Prostě máte pocit poškozený kožní bariéry, že ta pokožka není v takovém komfortu, jak by mohla být. Ceramidy v kosmetických produktech jsou ve většině případech vyráběny synteticky, což ovšem ale nemění vůbec nic na jejich funkčnosti a i tak z nich může mít pokožka velký prospěch. To znamená, že za mě jsou ceramidy nezbytnou součástí každé rutiny, pokud máte pleť suchou, dehydratovanou, citlivou, anebo pokud máte nějaký kožní problémy, ať už je to dermatitida nebo rosacea
a nebo nějaký ekzém podobně. Pojďme se ale mrknout na jednotlivé produkty, které obsahují ceramidy a jsou tedy dostupné na e-shopu Cosibilla. Já jsem se snažila ty produkty vybrat od odlíčení až po SPF-ko, to znamená, že ve chvíli, kdy chcete do svý rutiny zařadit ceramidy, ale máte třeba dobře složenou rutinu a chcete vyměnit pouze jeden produkt, máte možnost si z těch produktů vybrat právě ten, který chcete do svý rutiny zařadit anebo vyměnit. Co se týká odličování, tak jsem si vybrala Pyunkang Kiehl Deep Clear Cleansing Balm a za mě je tohle jako naprosto obdobný produkt Banilaco Clean It Zero. To znamená, pokud někdo milujete Banilaco a chcete vyzkoušet něco obdobného, abyste si zase zkusili něco jiného, tak určitě vyzkoušejte tohle. Co se týká vůně, tak voní tak květinkově lomeno citrusově. Ovšem ta vůně není nějak jako dráždivá na pokožku. A co se týká složení, tak obsahuje makadamiový a slunečnicový olej plus nějaký emulgátory samozřejmě. Dále obsahuje extrakt z pupečníku asijského, extrakt z lékořice, extrakt z listů tea tree a dále teda pantenol, ceramidy a 8 forem kyseliny hyaluronový. Já musím říct, že mně se na tomhle produktu strašně líbí to, že on je dost takovej sorbitovej, ale nemusíte ho na té pokožce masírovat nějak výrazně proto, abyste dosáhli té olejové složky. Kolikrát jsou ty balzámy takový hutný a musíte je fakt drhnout na té pokožce, aby se jako rozpustili na olej. Tohle, jak můžete vidět, tak prostě úplně lehoulince, sotva se dotýkám kůže, okamžitě se to rozpustí na olej, naprosto fantasticky to odličuje. A jak jsem říkala, ta parfumace pokožku teda vůbec nedráždí. Nehledě na to, že to obsahuje ty emulgátory, tak jako ale většina odličovacích balzámů. Z toho důvodu, jakmile spojíte nebo jakmile navlhčíte pokožku vodou, okamžitě se to promění na mlíčko a krásně to sundáte, aniž by to zanechávalo nějaký pocit mastnoty. Pojďme pokračovat čištěním a tady mám poměrně kontroverzní produkt, alespoň pro mě. Já si furt nejsem úplně jistá, co si o něm mám myslet, i když mám takovou jako určitou představu. A jedná se o Isntree Sensitive Balancing Cleansing Foam. Já jsem si myslela, že to bude jako klasický čistící gel. Ovšem, on je svojí konzistencí velmi podobný tomu čistícímu gelu lomeno pěně od Well Age Hyaluron Cleansing Foam, nebo tak nějak, což je gel, který mi hodně vyhovoval, ale není to za mě čistič vhodnej na ráno. A to z toho důvodu, že on je takový jako krémovej a přijde mi, že na ráno je tohle prostě too much. Pokožka ráno snese v podstatě jenom vodu a dát na ní takhle jako silný čistič, už jenom svojí jako konzistencí krémovou, je za mě zbytečný. Dvě věci. Pokožka mě po něm absolutně nepne, to znamená určitě nezabraňuje ztrátě vlhkosti z pokožky. Na druhou stranu, když si umyju pleť tímhle gelem, tak když si ho smívám z pleti, tak mi ruce vyloženě jako drhnou na tom obličeji, tak jako vrže mi ten ksicht. To znamená, že ale za mě to z té pokožky zbytečně odstraňuje mas, který na té pokožce ale přirozeně být má. Na jednu stranu bych teda řekla, že to není vhodný na suchou pleť, na druhou stranu já ale po vyčištění, předtím než si dám toner, i když chvíli počkám, tak mě vůbec pokožka nepne. Takže je to jako strašně zvláštní produkt, myslím si, že je na ráno až moc čistící, na večer úplně v pohodě. Kdo si ale myslím, že z toho bude maximálně benefitovat, bude mastná pleť, která potřebuje trošku redukovat tvorbu kožního mazu a zároveň je pro ní samozřejmě důležitý, aby nebyla nějak vysoušena. To znamená, aby nedošlo ke ztrátě vlhkosti a tudíž zase k nadměrnému maštění. Pro mastnou pleť si myslím, že tohle bude absolutní pecka, nehledě na to, že opět obsahuje ceramidy, které jsou vhodné a důležitý pro každý typ pleti. Pojďme na tonikum a asi všem je úplně jasný, že pokud se tady bavíme o ceramidech, tak v tomto videu nemůže chybět nějaký produkt od značky Dr. Jart z řady Ceramidin. A ano, já jsem si vybrala jejich toner. Jedná se tedy o Dr. Jart Ceramidin Liquid Moisturizing Toner a je to něco na způsob toneru lomeno esence lomeno séra. Je to produkt, který obsahuje betain, který sklidňuje pokožku, dále obsahuje ceramidy a pantenol. To
znamená, je to vyloženě hydratační, regenerační, sklidňující produkt a já musím říct, že to je holy grail celého tohohle videa. Co se týká konzistence, tak je poměrně tekutej, ale přece jenom je to toner. To znamená, určitě znáte i tekutější tonery. Ovšem, co teda musím říct, tak se naprosto fantasticky vstřebává, protože jakmile ho takhle rozmažete, tak se okamžitě přemění na vodu a okamžitě se vstřebá do pokožky, nehledě na to, že je ve všech směrech úplně dokonalej. Po vyčištění a odlíčení pokožky, když si dáte tohle, už vám v podstatě stačí jenom krém, protože je to naprosto božsky vyživující toner, který tu pokožku sklidní, zhydratuje, ale zároveň on je docela takovej tlustej, nebo jak bych to řekla. Není to jako úplně tenoučkej produkt, ale opravdu to jako úžasně vyživí pokožku. Já ho úplně miluju. Já jsem v podstatě ráda, že jsem si jako toner zvolila právě Ceramidin, který je trošku hutnější, protože jako sérum jsem si vybrala Nakomi Second Skin Ceramide 5% a jedná se o sérum, který je ale krémíkový. Aby bylo jasno, já teďko takhle tu rutinu, jak vám ukazuju, tak ji teďko používám, protože jsem chtěla mít jistotu, že to, co vám tady řeknu, tak opravdu ty produkty splňují. To znamená, že opravdu ceramidy jsou dobře naformulovaný a ty produkty fungujou a tudíž používám aktuálně jenom tyhle produkty. No a jelikož tady ten produkt, to sérum, je v podstatě takový krém, tak jsem ráda, že ten toner mám v konzistenci séra a tudíž, že mi nechybí nějaký jako hutnější, ale pořád tekutý produkt, jestli to dává smysl. Protože co se týká tohodle, tak to je doopravdy takový jako krémík. Je to úplně bílý, neobsahuje to žádnou parfumaci a je to produkt, který je právě založený na 5% ceramidů. Co se týká nějakého přesnějšího složení, tak se jedná o pleťové sérum z ceramidy. Obsahuje komplex SK Influx, který je složený z ceramidů, který podporují hydrolipidovou bariéru a urychlují regeneraci pokožky a chrání před ztrátou vody. To je taková ta základní funkce ceramidů, o který jsme si už říkali. A zároveň obsahuje komplex Dermaxil, což je kombinace aminokyselin, který hydratují, vyhlazují a zpomalují proces stárnutí a zároveň taky podporují ochranou bariéru pokožky. Přípravek je dále obohacen o pantenol, který je sklidňující, hydratační a zmírňuje zarudnutí a dále obsahuje olej Inka Inči, který urychluje proces regeneraci a dále i olej z mučenky, který regeneruje a vyživuje. Co se týká tohoto produktu, já už jsem měla obdobný produkt od značky Coco Kind Ceramide Barrier Serum, který stojí asi $22, tady ten produkt stojí 300. A já musím říct, že tohle je naprostej skvost. Absolutně se to nedá srovnat s tím Coco Kind, který je dost populární v Americe. Mně přišlo, že to nedělá vůbec nic. Tohle je naprosto úžasný ceramidový sérum, který mi sklidní pokožku. Je prostě úplně dokonalý. Opravdu v tomhle jsou ty ceramidy naformulovaný skvěle. A božsky to funguje. Já tohle sérum úplně miluju a je to sérum, který si 100% budu kupovat opakovaně. Dneska mi přijde, že jsou všechny ty produkty takový konzistencí jako úplně něco jiného. Teďko jsme měli sérum, který bylo konzistenčně daleko hutnější krém, než tady mám krém. A krém, který tady mám, tak je od značky Beauty of Yoseon Dynasty Krém. Co se týká tohoto krému, tak někdo píše, že to je nejlepší produkt, jaký kdy vyzkoušel a někdo naopak píše, že to je jak mít ksicht v igelitáku. Já si nemůžu pomoct, já tenhle krém úplně zbožňuju. Je pravda, že zanechává trošku lepivý efekt, ale na to, že mám suchou pokožku, tak tohle je krém, který dokáže moji pleť fantasticky hydratovat i přesto, že se jedná o dost lehký krém. Tohle je opravdu takovej průhlednej vodový krém, který by mi nikdy za běžných okolností nestačil, ale v rámci týhle rutiny je to prostě úplně akorát. Je daleko lehčí než to sérum a je fantastický. Co se týká složení, jedná se o hodně hydratační krém s velmi lehkou konzistencí. Obsahuje hydrolát z rýže 29%, dále hydrolát z ženšenu 5% a dále o 2% z kvalanu, ceramidy a niacinamid v koncentraci 2%.
Za mě je tohle úplně božský krém. Myslím si, že bude vhodný pro všechny typy pleti, krom asi mastný, a to z toho důvodu, že právě mastná pokožka z něj může mít takovej ten pocit igeliťáku na ksichtu. On totiž obsahuje i nějaký silikony a tím, jak je lehoučkej, tak v podstatě na obličej udělá takovej nepropustný film a tudíž může mít spoustu lidí s ním jako asi trošku problém toho igelitového efektu, ale já to teda nepociťuju vůbec, je dokonalej. Poslední produkt, pochopitelně SPF-ko, a to tady mám Pyeongchang Kiehl Moisture Soothing Sun Cream ve velikosti 75 ml, je to samozřejmě SPF 50 a jedná se o SPF-ko, které kombinuje jak minerální, tak chemické filtry. Z toho důvodu zanechává trošku white cast, ale tím, že je to kombinace, tak to není nic úplně dramatického. Jak můžete vidět, ten krém ano, je bílej, ale když si dáme trošku práci se zapracováním a není to teda nic jako dramatického, tak je v podstatě spíš tónující, než že by vyloženě zanechával white cast. Jak můžete vidět, párkrát jsem přeběhla po té ruce a není to nic hroznýho. Já mám s těma produktama problém jenom v obočí a takhle ze stran, vlastně v těch vlasech, kde mi to zanechává takový povlak, který se jako rukou těžko rozpracuje. To mi na těchto produktech s těma minerálníma filtrama trošku vadí. Nicméně ten produkt sám o sobě je jinak ale skvělej. Příjemný na pokožce je teda tím, že je minerální, je teda trošku hutnější, trošku mastnější. Na mastnou pleť tohle asi úplně nebude. Na suchou, dehydratovanou bude 100% fajn. A co se týká složení, tak jak už jsem říkala, obsahuje minerální i chemický UV filtry a dále obsahuje ceramidy a hyaluronát sodný, který hydratuje, dále pupečník asijský, který sklidňuje podráždění a regeneruje, rychle se vstřebává a zanechává pokožku příjemně měkkou na dotek. Ano, má takový semimatný finish a to zase zejména, že obsahuje ty minerální filtry a ta pokožka je po něm taková sametová, hebká a musím říct, že mě vyhovuje. Kdyby v těchto z těch filtrech nebyl vůbec žádný white cast, vůbec žádná bílá stopa, nepoužívala bych nic jiného. Mě jediné, co trošku odrazuje, tak je to, že prostě v těch vlasech, v tom obočí musíte potom vyčesávat ten lehký white cast, ale jinak složením i tím, jak je příjemný a komfortní na té pokožce, je skvělej. Tak jo, a tímto jsme se dostali na konec tohoto videa. Jenom bych vám chtěla říct, že tenhle formát bych chtěla točit jednou měsíčně a vždycky bude to video na začátku toho daného měsíce. To znamená, první týden v únoru nás budou čekat peptidy. Takže se máte na co těšit. Co se týká nějaký slevy, Cosibella mi nabídla slevu 10%, ale ne na veškerý sortiment, ale na veškeré značky, které v těchto prvních třech měsících budu v rámci této spolupráce zmiňovat. To znamená, že já vám všechny značky vypíšu dolů do infoboxu. Budete tam mít tedy nejen nalinkované všechny produkty, které jsme si dneska ukazovali, ale budete tam mít i seznam značek, které si ukážeme i minimálně v dalších dvou měsících a na které se tedy teďko ty první tři měsíce vztahuje sleva 10%. Pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda, pokud mi dáte palec nahoru. Určitě mi do komentářů nezapomeňte napsat, jestli jste vyzkoušeli nějaký z těchto produktů a jak vám vyhovují, a nebo mi dejte tip na nějaký top ceramidový produkt, který máte rádi vy. Pokud se vám líbí moje tvorba, budu moc ráda, pokud budete odebírat můj kanál a zapnete si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. Ode mě je to všechno, já se na vás budu moc těšit zase příště, do té doby buďte hodný, zdravý, hebký a čau.